Tak vyzkoušíme si, jakým způsobem si připravit cibuli, jakým způsobem si připravit česnek, pokud bychom chtěli dělat nějaké jídlo, a oloupeme si pomeranč. Co se týká cibule, důležité je nakrájet ji takto v polovině, a to proto, abychom potom jednoduše odstranili tady ty konce. Takže. Tak, teď cibuli loupeme. Vždycky dvouma prstama loupu, zbytkem si ji přidržuji. Tak. Pokud cibuli potřebujeme nakrájet, otočíme si ji tímto způsobem, tak aby jsme šli proti. Vždycky prstem si přidržovat. Když chceme nakrájet, tak záleží samozřejmě, na jak drobné kousky potřebujeme, dejme si to na ležato. Takže postupně pokrájíme tímto způsobem. Tak, česnek. Česnek si opět před oloupáním nakrojíme. Potom jde pěkně dolů. Tak, abychom si ten česnek připravili k jídlu, tak pokud ho chceme nějakým způsobem nakrájet, tak je dobré si ho předtím trošku rozmáčknout, aby se nám to pěkně krájelo. Tak a teďka si zkusme loupat pomeranč. V tom loupání toho pomeranče je důležité si ho trošku nakrojit, to pak jde mnohem lépe. A dávajte si pozor, co nenakrojíte moc. Tak. Můžeme jíst.